budoucí prvňáčci spolu s rodiči navštívili základní školu Trávníky v Otrokovicích. V Otrokovické průmyslovce se uskutečnilo krajské kolo soutěže mladých instalatérů. A Naděje slavnostně otevřela dům s chráněným bydlením pro mentálně postižené. Dobrý den, vítám vás u dalšího pravidelného zpravodajství televize Otrokovice. Pomalu, ale jistě se blíží konec zimy a s tím souvisí také pravidelný úklid města. Příznivých podmínek nyní využívají technické služby Otrokovice, které do ulic a na chodníky vyslaly moderní úklidová vozidla. Letošní zima za sebou zanechala na cestách a chodnících znatelnou stopu. Technické služby proto nyní nejen uklízejí, ale také sčítají náklady na zimní údržbu. Na otrokovické poměry byla zima, dá se říct, průměrná. Byly úseky nebo období, kdy sněhu nebylo, ale samozřejmě byly i týdny, kdy bylo sněhu skutečně hodně, napadlo v jednom 25 cm. Ta zimní údržba, zatím to není spočítáno přesně, ale podle hrubých odhadů dosáhne asi té průměrné výše 2 milionů korun, to znamená náklady na celou zimní údržbu, což je průměr, dá se říct, na Otrokovice. V současné době pomaličku už tu zimní údržbu ukončujeme a stroje připravujeme na jarní úklid. V tomto týdnu nainstalujeme zametací nástavby na chodníkový zametací automobil a zprovozníme silniční zametací automobil, to znamená, že zahájíme intenzivní úklid komunikací jak silnic, tak chodníků. Vedle strojního úklidu komunikací samozřejmě se po zimě objeví spousta nečistot na plochách veřejné zeleně, zejména na sídlištích. A samozřejmě tyto plochy musíme intenzivně uklízet pracovníky a z toho důvodu i nabíráme lidi na veřejně prospěšné práce z úřadu práce. Tady bohužel se to nedaří, protože díky té malé nezaměstnanosti těchto pracovníků není moc, takže budeme si muset vypomoci i placenými brigádníky, tak abychom to město zase uvedli do stavu pěkného a aby tady byl pořádek. Stovky dětí se už připravují na zápisy do základních škol v Otrokovicích. Od letošního roku došlo k několika změnám a tak jsou zápisy do prvních tříd posunuty na pozdější termíny, než tomu bylo v minulých letech. A právě o tom je následující reportáž. Nastala doba, kdy bychom chtěli informovat zákonné zástupce, rodiče našich dětí, že proběhnou zápisy do základních škol v jiném termínu, než jsme byli zvyklí. Školský zákon v paragrafu 36 ukládá povinnost školní docházky, která trvá po dobu 9 školních let a začíná prvním školním rokem, kdy dítě dovrší 6 let věku. V letošním roce k zápisům do prvních tříd přijdou děti, které se narodily v termínu od 1.9. roku 2010 do 31.8. roku 2011, plus samozřejmě děti, které v minulosti měly odklad. Díky změně legislativy se nám zápis posouvá právě na měsíc duben a my jsme v minulosti byli zvyklí na měsíce zimní. A to tedy pro letošní rok neplatí. Nově si základní školy stanovily termíny zápisu individuálně a s ohledem na jejich vlastní potřeby. 7. dubna vyhlásili termín k zápisům do prvních tříd základní škola Trávníky a základní škola Mánesová od 13 do 18 hodin. Základní škola TG Masaryka zvolila termín 28. duben od 13 do 18 hodin. Oba termíny jsou páteční, protože my si plně uvědomujeme pracovní vytíženost rodičů. Byli bychom velmi rádi, kdyby přišli a doprovodili děti k zápisům oba rodiče, protože si myslím, že je to taková první drobná zkouška školní zralosti a mít u sebe jako podporu oba rodiče je na místě. Budoucí prvňáčci se nemusí ničeho bát. Při zápisech vládne přátelská a téměř rodinná atmosféra. Určitě se o vás postará paní učitelka, která vám vytvoří to nejlepší školní prostředí, které můžete důvěřovat a já se na vás budu těšit 1. září při přijetí prvňáčku do první třídy. Termín zápisu byl posunut především kvůli tomu, že rodiče musí doložit určitá potvrzení, která to jsou?
Určitě si sebou vezměte občanský průkaz a rodný list dítěte a jinak veškeré informace naleznete na webových stránkách jednotlivých základních škol, na webových stránkách města Otrokovice, ale také samozřejmě osobním dotazem na jednotlivých základních školách. A u předškoláků ještě zůstaneme. V základní škole Trávníky v Otrokovicích pro ně učitelé a žáci 8. tříd připravili poutavé odpoledne. Při něm se budoucí prvňáčci mohli seznámit se školou, kam v září usednou do školních lavic. Zájem byl velký a zážitky si odnesli nejen děti, ale i jejich rodiče. Hned poté, co se otevřely dveře školy, přišli se podívat na trávnickou základku desítky dětí i rodičů. A nebyli přitom sami. Do školy nahlédli například i její bývalí žáci. Ta procházka je nejen pro děti předškolní a jejich rodiče, ale i pro veřejnost. My 8. rokem realizujeme projekt Těšíme se do školy, který je pro předškoláky a slouží primárně k tomu, aby děti se nebály vstupu do školy ve smyslu zahájení povinné školní docházky. Jaký je čeká dneska program? Dnes mají možnost si za doprovodu žáků 8. tříd projít většinu našich učeben, kde jsou pro ně připraveny různé aktivity a kde plní zábavné úkoly. Mohou to být úkoly na interaktivních tabulích, na interaktivních zařízeních, jsou to úkoly, co se týká jazyku, co se týká plnění úkolů v kuchyňce, v přírodopise, v zeměpise můžou se seznámit s pomůckami, které děti používají jednak na prvním stupni, na druhém stupni, mohou se podívat na vybavenost naší knihovny. Ten projekt trvá už 8 let, pozorujete třeba zvýšený zájem veřejnosti? Ano, ten zájem se neustále zvyšuje, takže každý rok celou tu procházku vylepšujeme, nebo snažíme se ji vylepšovat. Trávnická škola je kromě ekologického zaměření vyhlášená také netradiční výukou matematiky Heinovou metodou. Čtvrtým rokem vyučujeme na naší škole matematiku podle metod pana profesora Heiného. Máme s tím velmi dobrou zkušenost. Hodně škol v České republice se přidává k výuce k tomuto způsobu výuky matematiky. A my jsme přesvědčeni o tom, že připravujeme děti pro budoucnost, pro trh práce, který se mění a dle našeho názoru se bude čím dál víc měnit a je potřeba naučit děti myslet jinak. A tohle přináší právě ta matematika podle pana profesora Heiného a v rámci té zábavné procházky školou se rodiče mohou podívat na některé prvky, jak je vyučujeme a k čemu to může vést. Školní tématikou se zabývá také následující reportáž. V Městské galerii Otrokovice se totiž uskutečnila vernisáž, při které byly vyhodnoceny výtvarné a literární práce žáků základních škol. Téma bylo nadmíru silné – 20 let od ničivých záplav Otrokovic. Zaplněnou Městskou galerii Otrokovice ozdobily nejen výtvarné práce dětí, ale i přednes literárních děl. A jako při každém zahájení výstavy, také hudební recitál. Nacházíme se v Městské galerii, u nás v takovém, já říkám, uměleckém stánku, kde právě zahajujeme dnešní vernisáži výtvarných prací našich žáků otrokovických základních škol a v podstatě i celého ORP, takže nejenom našich žáků z Otrokovic. A zahajujeme tím taky aktivity, které město pořádá v rámci 20. výročí od povodní, které město, a nejenom naše město, ale také všechny obce podél řeky
Moravy postihly. Takže v rámci této vernisáže budeme také vyhodnocovat literární soutěž, kterou město Otrokovice vyhlásilo také v rámci celého ORP, ale bohužel se nám přihlásili jenom naše tři základní školy otrokovické, takže máme vybrané tři krásné literární práce na volné téma. Přípravy byly poměrně krátké, protože nám dalo před Vánocema hodně práce připravit pořádně Vánoce, takže jsme soutěž vyhlásili až po Vánocích a vzhledem k tomu, že jsme měli leden a dva týdny v únoru, tak vlastně to bylo 6 týdnů. To tady všechno k vidění, jaké práce? No, je to prostě takové směs od prvních tříd až po 9. třídy a všechny možné techniky. Asi nejvíc jsou zastoupené akvarelové barvy, když je to výtvarná přehlídka prací pod hladinou, tak s vodou souvisí, takže akvarel je hlavní asi téma. V letošním roce vzpomeneme katastrofální povodně v městě Otrokovice, bude to 20. výročí. A my jsme si na radnici řekli, že bychom měli opravdu vzpomenout té události, protože ona má velmi významný dopad na město Otrokovice. Dá se říci, že chceme hlavně zaměřit tu vzpomínku právě na mládež, protože my to ještě v těch pocitech a v těch hlavách máme, ale ty děti by bylo dobré, aby se s tím seznámili. Takže jakoby první akce je právě tato výstava výtvarných prací a literárních prací. Budeme vyhodnocovat a budeme chtít samozřejmě potom pokračovat v průběhu toho roku s některými dalšími akcemi, ale oni budou právě zaměřeny hlavně tedy na mládež. Samozřejmě to byla katastrofa pro město Otrokovice, hlavně místní část Bahňák. Nicméně můžeme konstatovat jakoby s takovým retrospektivním pohledem, že město Otrokovice perfektně nastartovalo jakoby tu snahu to město vrátit tam, kde bylo před povodněmi, a myslím si, že to se to podařilo o to více, že si myslíme, že se město Otrokovice hodně posunulo více, lépe, než právě v tom období před těmi povodněmi. Noví žáci se chystají nejen na základní školy, ale i na ty střední. Například Otrokovická průmyslovka letos zaznamenala zvýšený zájem o studium především odborných a řemeslných oborů a vedení školy je proto připraveno dokonce rozšířit jednotlivé třídy. Co se týká podání přihlášek v letošním školním roce, tak máme téměř o 20% víc přihlášek, než jsme měli v roce minulém. Je to pro nás velmi příjemná situace, kdy po několika letech zájem o naši školu začíná růst. To znamená, že přestal klesat počet žáků, kteří se k nám hlásí, a uvidíme, jak teď dopadne první kolo přijímacího řízení. Které učební obory jsou na vzestupu? Tak jsou to ty naše klasické stálice. Jedná se především o všechny autoobory. V některých oborech už máme téměř plné třídy. A potom jsou to další obory, které u nás ve škole máme, ať už jsou to kuchaři, číšníci, případně právě chemici, to znamená gumaři, plastikáři. Má tedy smysl si podávat přihlášku ještě třeba na učební obory, které jsou, jak říkáte, plné? I když ty obory máme plné, nebo mohou se zdát, že jsou plné, jsme schopni samozřejmě otevřít více tří, to znamená v případě většího zájmu o některé učební obory dokážeme otevřít i další třídy. Zvýšený zájem o studium a výuku v Otrokovické průmyslovce se vedle učebních oborů týká také těch tradičních, maturitních. Přesně tak. Máme tady aplikovanou chemii. Zájem o aplikovanou chemii je konstantní, to znamená, že počítáme s tím, že v kombinaci s dopravními prostředky a systémy, což je náš druhý maturitní obor, opět otevřeme dvě třídy, dvě plnohodnotné třídy kvalitních žáků, kteří se k nám do školy hlásí. Zlepšuje se také spolupráce s firmami, které potom odebírají vaše absolventy? Paradoxně, procentuálně v letošním roce nám vzrostl spíše zájem právě o učební obory, než o ty studijní, kde ten zájem je konstantní. A já si myslím, že je to právě tím, že naprosto jasně deklarujeme naši spolupráci s konkrétními firmami, které jsou v tomto regionu významnými zaměstnavateli. Řemeslo má zlaté dno a zručných řemeslníků je stále po skrovnu. I proto potěší fakt,
že v Otrokovicích vyrůstají noví, mladí a nadšení absolventi učebních oborů. A že jsou skutečně šikovní, dokazují například výsledky z prestižní soutěže instalatérů. Ta se tradičně koná ve zdejší Průmyslovce. Otrokovická průmyslovka je letitým a hlavním garantem výuky instalatérského řemesla mezi školami ve Zlínském kraji. Není proto pochyb, že se krajské kolo soutěže mezi instalatérskými tovaryši koná právě na její půdě. Krajské kolo je vlastně navazující kolo o školských kol a vítězové tohoto krajského kola přímo postupují do celostátního finále, které bude u příležitosti stavebního veletrhu v Brně. Žáci musí zvládnout jednak teoretickou přípravu, kde vlastně prokazují znalosti v oblasti vytápění, zdravotechniky a bezpečnosti práce a manuálně potom musí dokázat, že jsou dostatečně zruční při svařování plastů, při práci s mědí, kompletace zařizovacích předmětů, umývadla a závěsných WC a svařování plamenem. Střední průmyslová škola Otrokovice, historické tabulce na 5. místě v celkovém hodnocení v České republice. Čím si to vysvětlujete? Já si myslím, že léta už tady byla taková dobrá příprava žáků, co se týče oboru instalatér, a vlastně v návaznosti na to jsme byli vybráni jako vedoucí škola v kraji, co se týče oboru instalatér, a všeobecně Zlínský kraj je na tom velice dobře, protože v celé republice jsme umístěni v historické tabulce na 3. místě. Otrokovická naděje opět rozšiřuje své služby pro potřebné. Tentokrát spouští projekt s chráněným bydlením jako pobytovou službu sociální péče, která je určena především lidem se středním a lehčím zdravotním postižením. Obyčejný dům na hlavní třídě v Otrokovicích není ničím výjimečný, jen snad tím, že v něm bydlí lidé s menšími mentálními vadami. Chráněné bydlení není pro Otrokovickou naději přitom žádnou novinkou. Chráněné bydlení pro lidi s mentálním a kombinovaným zdravotním postižením v Otrokovicích naděje provozuje takové chráněné bydlení už řadu let. Chráněné bydlení individuálního typu a dnes vlastně slavnostně otevíráme chráněné bydlení komunitního typu, které nabízí životní prostor pro dalších 8 lidí. Takže v současné době má kapacita našeho chráněného bydlení, je kapacita chráněného bydlení 20 lidí. V jakém režimu bude fungovat nové zařízení? V přirozeném režimu. To znamená, že naším cílem je, aby naši klienti u nás žili co nejpřirozenějším způsobem života. Potřebují samozřejmě podporu, kterou budou mít nepřetržitě, ale cílem je, aby žili v běžné komunitě, aby se o sebe co nejvíce postarali a aby kvalita jejich života rostla. Znamená to, že zde bude nějaká stálá služba? Znamená to ano, že naši kolegové zde budou stále přítomní a budou k dispozici naplňování potřeb našich klientů pro nějaký pocit zároveň bezpečí a sdílení. Jsou to lidé, se kterými jsme dlouhodobě pracovali na tom, aby takovou tu formu bydlení a čerpání sociální služby zvládli. Oni jsou do značné míry soběstační a v některých věcech potřebují pomoc a od toho jsme tady právě my. Samozřejmě my jsme rádi, protože naděje, celý ten tým pracovníků pracuje excelentně a ve své podstatě stále zasahují větší a větší část obyvatel našeho města a my jsme tu od toho, abychom jim v té snaze pomáhali. Chráněné bydlení se v podstatě pro 8 osob je velmi významný akt, který jsme jakoby dneska završili a oslavili. Mít soukromí je každá základní potřeba každého člověka, takže 8 lidem jsme poskytli, dá se říct, příjemné prostředí, které oni můžou dříve nebo později nazvat domovem. Druhým rokem funguje v Otrokovicích potravinová banka. Za tu dobu už její pracovníci pomohli stovkám potřebných, od sociálně slabých rodin až po seniory. Desítky tun potravin banka získává od výrobců, ze supermarketu i díky sbírkám mezi obyvateli města. Potravinovou banku jsme otevřeli na jaře roku 2015, ale ta plná činnost se rozjela v průběhu roku 2016. A ten rok 2016 už byl opravdu úspěšný, protože jsme dohromady přijali asi 27 tun potravin a 23 tun jsme rozdali. V současnosti máme 26 odběratelských organizací,
a to jsou sociální služby nebo úřady, obecní, městské, sociální odbory, odbory péče o děti a taky jedna farnost, přes které tu potravinovou pomoc distribuujeme. A za ten rok 2016 jsme pomohli 5300 lidem ze Zlínského kraje. Odkud berete potraviny? Potraviny bereme ze tří zdrojů. Ten největší objem potravin je z Národní potravinové sbírky, která probíhá tradičně v listopadu. Asi 10 tun jsme dostali z řetězců, ze supermarketů, do kterých si pravidelně jezdíme, a část byla od, přímo od výrobců. Přestože projdou sklady potravinové banky desítky tun zboží, její pracovníci hledají stále nové dodavatele. Mohou to být například prodejci či výrobci zboží. My jsme potravinová banka, takže především potraviny, a budeme rádi za potraviny hlavně od výrobců, kteří třeba dělají jeden sortiment a měli by třeba potraviny, kterým brzo dojde lhůta trvanlivosti, tak bychom byli schopni distribuovat, ale i z těch supermarketů. Často se také lidé ptají, jestli jsou potraviny z banky hygienicky neškodné a jakou mají trvanlivost. Potraviny rozlišujeme na dva druhy. Buď je to potravina s minimální dobou trvanlivosti a ta se může konzumovat i po tom, co ta lhůta projde, ale musí se to vědět, ten, kdo ji konzumuje, musí o tom být informován. A pak jsou potraviny, které mají dobu spotřeby, to jsou třeba mléčné produkty, masné, a ty se po té době spotřeby už konzumovat nesmí, takže takové nepřibíráme. Moc rád bychom poděkovali Městskému úřadu Otrokovice, který nám jednak za báječných podmínek umožňuje tady být pro nájmu, a máme taky navázanou moc hezkou spolupráci s sociálním odborem, kteří od nás pravidelně odebírají potraviny a podporují nás, takže toho si vážíme a budem doufat, že to tak bude i dál. Tím se pro dnešní den loučím, přeji všem příjemné dny a co nejvíc slunečních paprsků. Naschledanou příště.